13. ledna 2013 byla hostem na Fénix Rádiu herečka, která je neuvěřitelně nabitá energií, Anna Císařovská. Ahoj, Aničko. Ahoj. Dobrý den. Tak, řekni mi, jak se ti u nás líbilo. Moc. Tady je to jako doma, jako u babičky, to je bezvadný. A je ti u nás teplo, děvče? toho jediného se mi dostalo poněkud v menší míře. Ale jo, už je mi teplo, deku, že jo, tady polštáře, jako doma. A ještě mi řekni, jaký byl Luboš jako moderátor? Jo, super, dobrý, já jsem spokojená. A co Luboš chtěl říct s tím, nebo co ti myslel, když řekl, že máš sobě kousek mšoči? Kousek nišoči, no tím asi chtěl říct, že jsem trochu namixovaná s tím genem. Indiánským genem. Indickým právě, no. To trochu poplet, no. To se stane. Aničko, ty jsi herečka v současné době, kde tě naši diváci a posluchači můžou vidět? V současné době mám několik věcí, které mě čekají. Zaprvé na začátku března budeme mít takovou obnovenou premiéru Hodiny lásky, kterou budeme hrát v Rock Café. A to je asi ideální, nejlepší, kde mě v současnosti vidět, protože to je hra jenom pro dva, takže si mě tam dostatečně užijete. A ty máš spoustu ještě jiných aktivit, jako jsou tábory pro děti. Chceš nám o tom taky něco říct? No, vlastně všechno, co se týká dětí, tak to u mě najdete. Hlídám děti, mám několik jako vlastně kurzů nebo dramatických a lekcí pro děti, učím děti, starám se segře o miminko, tak na přání. Máš nějaké svoje webové stránky? Webové stránky nemám, protože to neumím a zatím jsem neměla asi důvod si je zařídit nebo si je nechat vyrobit. Ale asi to časem bude nutný. No. Takže zatím jsem k sehnání na Facebooku nebo na mailu a to je taková pro mě nejelektroničtější forma komunikace. Takže jako víc po mně nechtějte. Tak já ti moc poděkuju za návštěvu, Aničko. Jsem ráda, že jsi k nám přišla. A teď už mám pro tebe překvapení v podobě Dáši Brožíkový. Ahoj, Aničko. Dobrý den. Já tě tady vítám. A přišla jsem, abych ti za naše humanitární sdružení Perspektiva předala takovýhleho krásného ptáčka. To je krásný, to se mi líbí. A aby těch dárků nebylo málo, tak ti dám ještě jeden dárek. Teda, to si všechno nezasloužím ani, to je moc hezký, děkuju. A je to od našeho klienta Jary Straky, ten je autor obou obrázků. Mm-hmm. Tak to Jarovi Strakovi moc děkuju a vážím si toho. My ti taky děkujeme a přijdeš ještě někdy na Fénix Rádio. Rozhodně a doufám, že zase dostanu takový hezký dáreček. Budeme se snažit, takže ahoj. Naschledanou, děkuju. Ahoj.